Takže děkuji za uvítání, děkuji taky, že jste tady přišli na tuto přednášku a na začátek bych řekl tady, proč jsem si vybral tohleto téma. Já už jsem tady měl několik přednášek, ve kterých jsem povídal o jaderné a částicové fyzice a povídal jsem o využití jaderné a částicové fyziky v astrofyzice i v kosmonautice v různých aplikacích. No a takovým základním prostředkem pro zkoumání která se v té jaderné a částicové fyzice využívá, tak jsou vlastně metody srážek různých částic za srážek různých jader. A abychom mohli něco srážet, tak musíme mít nějaké zařízení, které dokáže ty jádra a částice urychlit. Takže jedním z nejčastěji používaných zařízení v jaderné a částicové fyzice je urychlovač. No a ten urychlovač je nejen podným zařízením pro ten výzkum, ale je v dnešní době už víme a využíváme ho ve velké míře jako k taky k různým aplikacím. Tak jsem si řekl, že by nebylo od věci a nebylo by na škodu tady udělat takovou přednášku právě o těch urychlovačích, o tom zařízení a povědět něco malinko o té historii, ale hlavně se podívat po různých urychlovačích a podívat se, jak vypadají, kam se za nimi můžeme podívat a třeba se podívat i v Česku, čímž ukončím tu svou přednášku takovým pozváním k nám do ústavu, kde vlastně se můžeme chlubit největším počtem urychlovačů. Když si tam přijdete podívat, tak jich uvidíte nejvíc, který možný je v Česku vidět. Takže ta přednáška bude mít. Asi těch šest částí. Na úvod si řekneme něco z historie. S tou historií už jsme malinko začali, protože jedním ze tří, nebo dvěma ze tří lidí, kteří byli takovými objeviteli, nebo na začátku té cesty u tou pozemskou civilizací, tak byl právě John Cockroft a Ernst Waltonen, kteří na začátku 30. let objevili takzvaný typ urychlovače, který se dneska po nich jmenuje, Kokroft waltonenův a využívá se až do dneška. Tady vidíte ten urychlovač, který je tohoto typu a používá se vlastně jako předurychlovač k systému urychlovačů ve Fermilabu, ale o tom všem si budeme povíme za chvilinku o mnoho více, takže na úvod bude trošku té historie, povíme si takové ty základní charakteristiky a takové to, co vlastně ten urychlovač je a co představuje, proč se používá. No a pak si řekneme ty jeho základní principy. Řekneme si, jaké fyzikální principy se k tomu urychlování využívají, z čeho se ten urychlovač skládá, jak urychlovač pracuje a představíme si ty základní typy urychlovačů a jakým způsobem můžeme urychlovače rozdělit. Pak si teda začneme povídat o tom, jak můžeme využít ty rychlovače jednak v tom základním výzkumu, čili ta cesta k těm velmi vysokým, co nejvyšším energiím, protože když chceme zkoumat hmotu do co nejmenších rozměrů, tak potřebujeme co nejvyšší energie těch částic. Když chceme produkovat nějaké nové částice, tak k tomu, abychom vyprodukovali ty nejhmotnější, nejtěžší částice, tak zase potřebujeme mít dostupnou co největší energii, čili ta kinetická energie, která se potom přemění na tu energii té hmotnosti nebo té klidové energie těch částic znovu vzniklých, tak musí být co nejvyšší. No a proto potřebujeme co největší urychlovače. Tak si povíme o tom, jaké ty dnešní největší urychlovače jsou a povíme si taky o některých ideách, které by mohly se využít v budoucnu pro ještě větší, ještě dokonalejší urychlovače. No a pak tu oblast toho zkoumání, tak si ještě rozdělíme na části, kdy jedna se bude věnovat právě produkci těch nových částic a druhá se bude věnovat tomu tématu, které třeba, řekněme, pro mě je takové ještě oblíbenější, protože prostě v něm maličko pracuji, tak se budeme věnovat tomu, jak získat tu nejteplejší a nej, nejhustší hmotu, která ve vesmíru je a se vyskytuje a můžeme ji dostat právě pomocí těch urychlovačů a urychlením velmi těžkých, co nejtěžších jader a jejich při jejich srážce. No a pak už si povíme něco o tom, jakým způsobem nám urychlovače můžou sloužit. Takže urychlovače v dnešní době nám slouží hlavně v lékařství a potom ve výzkumu a taky přípravě a produkci materiálu. My si dokonce tady povíme jedno takové velice uh, dneska preferované slovo, jako jsou nanotechnologie, protože prostě urychlovače a urychlovače jontů hlavně jsou těmi nástroji, které by potom dělali ty nanotechnologie a v podstatě nanomateriály se připravují z velké části právě třeba pomocí urychlovačů. Ovšem urychlovačů, které urychlují částice na velmi malé energie, na rozdíl od těch urychlovačů, které urychlují částice na velmi vysoké energie, takže to tohleto bude ta příprava nových zajímavých materiálů a vlastně i technologií a říkujeme, i těch nanotechnologií. No a pak si povíme o dvou oblastech, kde ty urychlovače se zatím nevyužívají, ale kde by se třeba někdy v budoucnu mohly využívat. Takže jedním by bylo možnost využívat urychlovaček k takové řízené transmutaci jaderného odpadu, čili vlastně zároveň využití toho vyhořelého jaderného paliva a zároveň bychom se pomocí těch urychlovačů systému, který by využíval urychlovač, tak bychom se mohli zbavit těch radioaktivních elementů, které nám v tom jaderném odpadu, v tom vyhořelém palivu, které nám vadí. No a takovým tím posledním je jeden, o kterém už jsem se tady zmiňoval poměrně nedávno, protože jsem tady mluvil o jaderných zdrojích pro kosmické sondy, tak to je, že by třeba někdy v budoucnu se právě urychlovače využívali k tomu, že bychom produkovali antihmotu, která by se potom využívala jako palivo v těch kosmických lodích, které by, řekněme, využívali ten anhilač nebo fotonový pohon, čili ty fotonové rakety, které se vyskytují v těch sci-fi knížkách a sci-fi románech, tak by mohly být právě, by potřebovali to palivo a to bychom mohli získat pomocí urychlovačů. No a pak si povíme nebo ukážeme nějaké takové obrázky z pár urychlovačů, které jsou ve světě. My si tady ukážeme velkou spoustu různých obrázků, ale pak tam bude pár, řekněme, ke kterým mám nějaký takový blížší vztah a které se mi líbí nebo které, na kterých jsem byl a pak si povíme, kam se teda za urychlovači podíváme v Česku, takže to bude taková ta reklama pro exkurze na urychlovače, které jsou v Česku a taková jako pozvánka k tomu, abyste se na nějaký takový reálný urychlovač přišli podívat. Já už jsem řekl, že ta éra těch urychlovačů v lidské společnosti tak začala někdy v těch 30. letech a byl to teda jednak ten Kokroft a Baltonen, ale druhý, takový jako dneska se říká spíš jako první urychlovač, tak byl urychlovač Laurenceho v roce 1930 a typ toho urychlovače byl jiný, to byl urychlovač kruhový na rozdíl od toho kokroft waltonenova který je lineární urychlovač, my si o tom, co je, kruhový a co je lineární, tak si povíme za chvíli, ale je jasný už z těch názvů, že ten lineární urychlovač v podstatě ta dráha té částice. Lineární na rozdíl teda od to, o toho kruhového cyklotronu, který je tady v téhle animaci, tak tam je ta dráha kruhová. Už tady vidíme ty základní prvky, které ten urychlovač potřebuje. Urychlovat můžeme jenom nabitou částici. Čili my potřebujeme připravit nabitou částici, nabité jádro, čili nějaký ten nabitý jond nebo případně elektron. K tomu potřebujeme nějaký jontový zdroj, se tomu říká. Ten jontový zdroj, většinou je to zařízení, které pomocí výboje, elektrického výboje, produkuje plazmu, ve které jsou jonty toho správného druhu, který potřebujeme. Čili tady je nějaký ten jontový zdroj. Potom potřebujeme tu nabitou částici urychlit a ta nabitá částice se urychluje pomocí elektrického pole. Čili musí tam být nějaké elektrody. No. Ty elektrody vždycky musí mít správný, správný, polování, čili to je taky důvod, proč tady neustále se překlápí, překlápí, ty, to nabití nebo ten náboj jako mezi těmi elektrodami, aby prostě, když ta částice to tady obletí, tak tady, aby se dostala do toho správného cyklu, jestliže je to kladně nabitá částice, tak tady, aby tahle ta elektroda byla v tomhle okamžiku záporně. Čili musí tady být nějaký vysokofrekvenční zdroj, který dokáže vybudit tady a vytvořit tady tohleto správné pole. No a potřebujeme udržet tu částici, čili tím máme zajištěno, že máme nabitou částici, tu nabitou částici můžeme urychlovat a potřebujeme teď zajistit, aby se pohybovala po té správné dráze. K tomuhle tomu nám slouží magnetické pole. To magnetické pole nám částici neurychlí, velikost rychlosti nezmění, ale změní směr té rychlosti. A když máme správné magnetické pole, tak to může být přesně tak, aby se pohybovala po přesně té dráze, kterou potřebujeme. V daném případě v případě toho cyklotronu máme stále magnetické pole, čili jak se ta rychlost té částice zvyšuje, tak ten poloměr je větší. No a ten poloměr rostá do určitého okamžiku, kdy vlastně je ten poloměr velký, jako je celý tenhle ten cyklotron. A tady je potom nějaký magnet, který vyvede tu částici ven. Čili, jak říkám, zdroj, nabitých jontů, nabité částice, elektrické pole nám to urychluje a magnetické nám udržuje tu částici na příslušné dráze a případně nám potom, jak si ukážeme za chvíli, pomůže i přitom nám ten svazek těch částic udělat co nejmenší, čili ho, jak se říká, sfokusovat. No, jinak samotný Laurence dostal teda za objev teda z toho cyklotronu, tak dostal Nobelovu cenu za fyziku v roce 39. Připomenu předchozí obrázek, ten Valtonen a Kokroft Krok, dostali teda Nobelovu cenu až v roce 59 a trošičku jako za takový obecnější objevy, nejenom jako za ten svůj urychlovač. Nyní je teda v provozu e, daleko více než 10 000 urychlovačů různých typů. Jako většina z těchto z těch urychlovačů, které jsou v provozu, tak jsou urychlovače, které neslouží výzkumu, ale slouží praxi. Čili je vidět, že je to opravdu zařízení, které slouží člověku. No a pokud byste teda chtěli tuhle tu animačku, tak abych tady řekl, tak jako tahle animace je převzata tady z těchhle z těch webovských stránek a ty stránky samotné jsou taky zajímavé. Jinak tady bude spousta obrázků, ne všude a ve většině jsem neuváděl jako odkazy, ale je to většinou za to teda buď ze zdrojů, které jsou přímo jako z těchto těch urychlovačových pracovišť, anebo z webovských stránek těch příslušných organizací a příslušných pracovišť. A teď se podíváme na tu cestu, kterou ty urychlovače za celou tu dobu provedly. Tady je takový model, který vytvořil ten Lorence, toho svého urychlovače, toho svého cyklotronu. Tady tohleto zařízení má poloměr 5,5 centimetru, vytvářelo teda na 5800 voltů, a tady je v podstatě ten patentový list, ve kterém popisuje to své zařízení a který, který si pochopitelně nechal patentovat. A tady vidíte 5,5 centimetru. A dneska tady jsme se dostali jednak k těm urychlovačům, pochopitelně menším, které se dají využívat v těch aplikacích, které už se dělají v podstatě standardně. Nejsou to žádné prototypy, ale v podstatě pro určité typy těch urychlovačů tak dokonce existují firmy, které do značné míry dělají sériovou výrobu. Je to maličko ta sériová výroba v úvozovkách, protože oni, řek, řekněme, dělají tři, čtyři kusy ročně a vždycky to mají takový trošku upravený pro to pracoviště, pro které to dělají, ať je to, řekněme, nějaká nemocnice, ať je to nějaké zařízení zase toho materiálového přípravy materiálu, nějaká firma, která dělá různé elektrotechnické komponenty a součástky. Takže tyhle cty jsou tady prezentovány takovým jako velice pěkný malým e, produkčním cyklotronem, který má průměr v daném teda poloměr, e, má jeden metr, čili průměr má asi dva metry. To je vidět tady na tomhle obrázku, tady máme srovnání s postavou. No a potom jsme se dostali až k takovým gigantickým gigantům, urychlovačům, které e, jsou například e, v té laboratoři CERN ve Švýcarsku, a ty v podstatě mají poloměr 4 km, čili 8 km průměr, to je okolo 24 km nebo 27 km, spočítejte si to obvod, čili to je opravdu velice velký, jako jsou to obrovské tunely, obrovská zařízení, takže opravdu nic jednoduchého a poměrně velice náročné i finančně náročné. No a to jsou jako většinou výzkumné. Já zopakuji ty základní principy, které využíváme Využíváme elektrické pole pro urychlování, můžeme proto jenom pouze nabité částice. My si potom ukážeme, že pomocí urychlovačů můžeme pochopitelně získávat i neutrální částice. Ale v podstatě funguje to tak, že máme nabité částice, ty urychlíme na velmi vysoké energie, praštíme s nimi do nějakého terčíku a tam se naprodukují ty částice, které budeme potřebovat. Tak se třeba můžou vyrábět svazky neutrin, což je dneska velice aktuální, protože řekněme, výzkum oscilací neutrin a podobně. A ty svazky neutrin potom jdou skrze třeba i zemi, jdou těch 300-400 kilometrů a tam se detekují, což jsou taky jako velice zajímavé experimenty a možná si o nich maličko trošku povíme. Jinak magnetické pole mění směr, ale nemění velikost rychlosti, hybnosti částice, čili se využívá k tomu, abychom tu částici udrželi na té správné dráze a zároveň jako se využívá k tomu, že tu částici můžeme vždycky to magnetické pole můžeme upravit takovým způsobem, že nám funguje maličko jako čočky v optice. Čili dostáváme, opravdu se tam mluví o kvadrupolových čočkách, které prostě dokáží stlačit a zhustit ten svazek těch částic, dostat je blíže k sobě, protože pochopitelně tam je problém, že všechny ty částice mají stejný náboj. A víme, že stejné náboje se odpuzují, čili vlastně kdybychom ten svazek nechali samou sobě, tak se bude rozplýzávat. Takže to by byl velký problém. Jinak, čemu musíme přihlédnout, je to, že všechny tyhle ty částice jsou strašně malinký objekty. A jestliže my jim dodáme energii a velice vysokou energii, neřekněme v tom absolutním čísle, ale když srovnáme tu kinetickou energii s tou klidovou energií, která je spojená s hmotností té částice, tak zjistíme, že je srovnatelná a v některých případech dokonce větší. Takže v těchto z těch případech musíme brát ohled v každém případě na teorii relativity a podle speciální relativity musíme i konstruovat a plánovat ten urychlovač, aby vzal v potaz to, že vlastně se mění hmotnost té částice v průběhu toho urychlování, že čím více ta částice zrychluje, čím více blíží ta rychlost té částice rychlosti světla, tak tím více roste hmotnost té částice, kterou musíme vzít v úvahu a kterou vlastně urychlujeme a tím pádem jako musíme opravdu započítat ten vliv té speciální teorie relativity. Jinak ty kinetické energie, které tam jsou, tak vlastně se pohybují od jednotek megaelektronvoltů. To jsou takové energie, které se třeba uvolňují při rozpadu alfa, při radioaktivním rozpadu alfa ty částice, které mají přibližně energii okolo jednoho mevu nebo několika mevů, tak to jsou částice, které třeba jsou srovnatelné s těma, které se uvolní, nebo s energií, kinetickou energií těch částic, které se uvolní při radioaktivním rozpadu. A jsou třeba velice vhodné pro ty urychlovače, které se využívají k té implantaci atomů do materiálu, k úpravě a to jsou urychlovače, které na tyhle ty malé energie urychlují, tak jsou velice často využívány právě v tom elektrotechnickém průmyslu a v té e, technologii. No a ty energie se pohybují, až. Dneska největší urychlovač, který se zatím staví, to je LHC v CERNu, který by měl být spuštěný vlastně příští rok, koncem příštího roku nebo pokud se to neposune do ještě přes příštího roku, ale v podstatě v nejbližší době, tak ten by měl urychlovat na 7 TeV, což je vlastně 7 milionů krát větší energie, než můžeme dostat třeba z těch přirozených radioaktivních zdrojů. Energie 1 elektronvolt je 1,6 krát 10 na minus 19 joulu, čili velice malilinký číslo. Tady spíš jako bych poukázal na to, abyste si udělali malinkou představu na ty klidové energie, protože řekl jsem, že proto naše urychlování je nejdůležitější srovnání té kinetické energie s tou klidovou energií, které nám říká, jestli se ta částice bude pohybovat relativisticky, anebo se pohybuje jako v tom té nerelativistické aproximaci. Takže pro tohleto srovnání si tady dáme klidové energie, které vycházejí z klidových hmotností pro elektron, takových těch nejpoužívanějších částic třeba, které se urychlují a takových známých, tak u elektronu je to půl megaelektronvoltů, čili vlastně on už při těch normálních radioaktivních rozpadech, které jsou třeba, když je beta rozpad normální, tak už je relativistickou částicí. Jo? Čili i v materiálu se pohybuje třeba, v nějaký ve vodě se pohybuje větší rychlosti než rychlosti světla. To je právě třeba důvod, jestliže půjdete k nám na reaktor se podívat do toho vedlejšího ústavu a budete mít zrovna štěstí, že budou vyměňovat palivo, nebude v provozu ten reaktor, tak se budete moci podívat na čerenkovovo záření. To je dáno pohybem těch elektronů v té vodě, protože se pohybují rychlosti větší než je rychlost světla v tom daném materiálu a vyzařují takzvané čerenkovo záření, které je krásně modré, stojí to za podívání, takže to je třeba důvod. Takže pro ty elektrony ty jsou relativistické téměř okamžitě. No a potom tady máme proton a ten má teda klidovou energii 938 megaelektronvoltů. Urychlit na 938 megaelektronvoltů to už není legrace úplně, takže většinou ty první protonové urychlovače a i ty, které urychlovali těžší jádra, tak byly většinou mohly být postaveny by klasického typu, nepotřebovali brát v úvahu tu uh, relativitu a tyhle cty. Ale pro ty energie, které tady máme, 7 TeV, tak to už je jako zase mnohonásobně a ty částice se tam pohybují opravdu uh, rychlostmi, které jsou téměř rychlostmi světla. Rozdíl mezi rychlostí světla uh, nepoznáte. Tady jenom, jak to musí být blízko rychlosti světla. Tady máme poměr mezi tou klidovou hmotností a tou uh, celkovou hmotností té částice. Čili vlastně tohle, co nám ukazuje ten relativistický efekt. Já ten obrázek už jsem tady několikrát ukazoval, takže ho asi znáte, ale tady se jenom ukazuje, že potřebujeme mít takové klidové energie, které vlastně jsou k tomu, aby bylo o 1% větší celková energie. Čili No procento byla ta kinetická energie ve srovnání tady s tou klidovou energií, tak v tomhle tom případě už potřebujeme mít rychlosti, které jsou dvě desetiny rychlosti světla. Čili opravdu k tomu, aby ta částice, jako se projevily ty relativistické efekty, tak to musí být velmi blízko rychlosti světla. A tak je vidět, že v podstatě, když máme jenom o trošku větší ty celkové energie, čili ty kinetické energie stačí, aby byly 1%. A už v podstatě ta částice se pohybuje téměř rychlostí světla, což je jako tak důležitá vlastnost, která se potřebuje. Zase, tady to navíc ukazuje, kolik té energie nebo jak těžké částice můžeme vyprodukovat pomocí těch našich urychlovačů. Protože vlastně ta kinetická energie, jestliže se celá přemění na klidovou energii nějaké částice, tak nám přesně říká, jaká bude ta klidová energie, s toho můžeme pomocí toho Einsteinova vztahu, tak můžeme lehce spočítat, jaká bude hmotnost té částice. Čili to nám ukazuje, jak těžké nové částice můžeme vyprodukovat. Dneska nejtěžší částice, které se produkují, tak jsou částice, které mají okolo 100 gigaelektronvoltů, čili to je 0,1 toho tera elektronvoltu. Čili je vidět, že to LHC nám zase pořád pomůže vejš, čili pomůže nám jako získat částice, které jsou pořád ještě těžší. A je to třeba zajímavé z toho hlediska, protože dneska si myslíme, že ta poslední chybějící částice standardního modelu, která se nazývá Higgsem, tak v podstatě by měla mít hmotnost tak nějak 110, 110 gigaelektronvoltů a to je přesně to, co by ten LHC jako bych měl kvanta produkovat, pokud to je skutečnost. To je jedna věc. Potřebujeme nebo chceme produkovat co nejtěžší částice, čili objevit nové velice těžké částice, které potřebujeme taky například pro potvrzení těch našich teorií o struktuře hmoty, těch sjednocovacích teorií, které nám sjednocují popis hmoty a interakcí a všech těch interakcí dohromady. A tyhle ty částice právě by se měly pomocí těch urychlovačů třeba objevit. Druhá věc je, že my se chceme koukat na co nejmenší rozměry. Na základě kvantové fyziky a duality mezi částicou a vlnovou povahou, částice jako hmoty, tak v podstatě můžeme každé částici, každému tomu objektu částicovému, tak můžeme přisoudit vlnovou délku. A ta vlnová délka je tím kratší, tím menší, čím je větší hybnost té částice, čili čím je větší energie. No a tím pádem, jestliže my chceme mít co nejmenší vlnovou délku, čili chceme zkoumat co nejmenší objekty, protože stejně jako když máme optický nebo nějaký případně takový třeba v radiovém oboru, jdeme, tak čím máme kratší vlnovou délku, tím máme lepší rozlišení. Takže i tam, čím budeme mít větší energii těch částic, čím budou mít menší vlnovou délku, tak tím mají lepší rozlišení, tím větší detaily vidíme. My jsme si tady říkali, že vlastně jsme v oblasti někde okolo těch jednoho tevu, sedm tevů. Když se tady podíváme, tady máme kinetickou energii v mevech, čili v tevech se dostáváme, vlastně to je tady 10 na 6, takže tady máme 10 na čtvrtou, 10 na pátou, 10 na 6, čili tady je vyznačená ta hranice. A tady nám to ukazuje, na jaký rozměr, jaká je ta vlnová délka a jaký rozměr můžeme zkoumat. Takže vidíme, že to je těch 10 na minus 18 metrů. Čili my nejmenší detaily, které jsme schopni jako těmi našimi současnými urychlovači prohlížet, tak je 10 na minus 18 metrů. Jestliže se chceme dostat hlouběji do struktury hmoty, sledovat menší detaily, vidět třeba rozměry, jestli ty částice, jako jsou kvarky, jako je třeba i ten elektron, jestli mají nějaké rozměry, jestli nejsou bezstrukturní, jestli jsou bodové, tak se potřebujeme dostat hlouběji třeba strunové teorie předpokládají, že jako ty strunky, ze kterých by byl i třeba ten elektron a podobně, tak by měly rozměr 10 na minus 35. Takže to se asi těžko dostaneme, to je obrovský. Ale jako v každém případě, jestliže třeba chceme zkoumat strukturu protonů, chceme zkoumat strukturu dalších částic, tak je velice výhodné a velice důležité se dostat na co nejmenší rozměry a k tomu potřebujeme co největší energie. Jak říkám, prozatím by měl být LHC ten urychlovač, který je jako největší, který se buduje. Tohle je prezentace toho LHC v CERNu, je velice pěkná výstava Mikrokosmos. Když se někdo dostane do Ženevy a bude mít náhodou čas a náladu, tak se tam může jít podívat, je to kousíček od Ženevy. A tohle je teda obrázek z té expozice a ukazuje vlastně ten tunel toho LHC, ale my ten tunel si ukážeme potom na hezčích obrázcích, na lepších obrázcích v reálu, protože on už se tam buduje, už jsou tam dosti velké části postaveny, takže to potom uvidíme. Čili teď si jenom zopakujeme, z čeho se ten urychlovač skládá a ještě si přidáme další zařízení, další komponenty, které budeme potřebovat. Tak my jsme si řekli, že tím základním zařízením je jontový zdroj. Ten jontový zdroj pomocí nějakého elektrického výboje tak produkuje plazmu, ve které jsou jonty a elektrony a potom to, co potřebuje buď ty elektrony nebo ty jonty, si vytáhne a urychluje ty nabité částice. Zase ten materiál, který podrobujeme, který vlastně spálíme do, to, do té plazmy, tak vlastně je dán tím, co chceme urychlovat, jaké jádra k tomu potřebujeme. Potom buď elektrostatické nebo proměné elektrické pole budeme využívat k tomu, abychom urychlovali ty částice. K tomu potřebujeme nějaký urychlovací systém, který se většinou skládá z nějakých elektrod nebo nějaký vysokofrekvenční systém, který nám vyprodukuje ty změny, potřebné změny toho elektrického pole. Pak potřebujeme magnetické pole, čili potřebujeme magnety, které nám definují a určují dráhu té částice a zároveň provádějí tu fokusaci toho svazku. Takže tady máte jako příklad toho jontového zdroje elektrického výboje. Tady jsou potom, jak vypadají tady tyhle ty magnetické čočky, které nám pomáhají fokusovat a zároveň vést ten svazek. Takže vždycky po té dráze třeba toho urychlovače, tak se musí střídat ty elektrody nebo v podstatě zařízení, které nám vytváří to elektrické pole a ty magnetické čočky, magnety. Pak pochopitelně, jestliže ty částice se pohybují a pohybovaly by se ve vzduchu, tak ty velmi rychle, tak řekněme, ztrácejí energie málo, ale i tak by ztráceli. A v podstatě, když by tam byl vzduch, tak by se velice rychle zastavili a v podstatě to urychlování by bylo na nic, protože prostě bychom ztráceli tu energii, bychom přidávali a zároveň ztráceli. Čili ty částice se musí pohybovat ve váku. Čili my musíme mít vákuový systém, v tom urychlovači vlastně musí být dosti vysoké vákuum, čili tam musí být systém vývěv. Čím máme, řekněme, urychlujem na vyšší energie, čím ty částice jsou, řekněme, víc nabité, tak tím musí být to vákuum lepší. Další je velice důležité, jednak pro ten vákuový systém, protože nám umožňuje. Namrazit ty zbytky toho plynu, které tam byly, tak je dobré to ochladit, celý ten systém. Ale hlavní důvod je to, že v dnešních moderních urychlovačích, protože potřebujeme velice silné magnetické pole, tak se využívají supravodivé magnety, tak my dokonce potřebujeme mít ještě nižší teploty a musíme prostě tam zařídit, dát systém, chladící systém, který nám umožňuje ochladit ty magnety až na teplotu, která je heliová, čili pár stupňů nad absolutní nulou. A potřebujeme teda k tomu jako systém chlazení, čili nějaký heliový cyklus, čili většinou teda musí mít tyhle ty urychlovače, které pracují, jsou supravodivé urychlovače, tak musí mít heliové hospodářství a musí využívat helium, což bývá někdy problém, protože nám už se stalo několikrát v Rusku, když jsme měli experiment, takže oni dovážejí to helium od Uralu, a už se stalo, že se cisterna jak je potratila, nedojela včas, takže to byl potom průšvih a supravodivej urychlovač nefungoval, protože prostě nebylo helium. Ono totiž pochopitelně při tom chlazení část toho uniká a to je třeba jako hodně dost, dost drahá věc, jo? třeba tohle, tohle, co helium, ale to je jenom tak mimochodem. Další věc, pochopitelně, my musíme zajistit radiační ochranu, čili musí být zajištěno jednak stínění okolo, většina těch urychlovačů je obložena betonovými stěnami, pochopitelně musí být zajištěný systém tak, aby ten urychlovač se nespustil v situaci, kdy ten člověk je někde poblíž a podobně, takže je třeba zajistit tyhle ty věci jako s tou bezpečností spojené. No a pochopitelně každý urychlovač musí mít řídící systém, který umožňuje ovládání, řízení, kontrole práci urychlovače, takže tady je takový řídící středisko jako urychlovačů v CERNu, takže vidíte, že všechny tyhle ty komponenty musí být zajištěný pro to, aby ten urychlovač mohl pracovat. A to musí být u malého i velkého urychlovače. Pochopitelně ty malé urychlovače většinou nejsou supravodivé, tak tam s tím chlazením to není takový problém. Tam nemusíme mít ty heliové teploty. No a teď se podíváme na typy urychlovačů. Tak jak už jsem říkal na začátku, už hned v těch 30. letech byly objeveny ty dva typy podle tvaru dráhy, a to byly teda lineární, kde urychlovací dráha je lineární a kruhové, kde v podstatě tu kruhovou dráhu dosahujeme pomocí toho magnetického pole. Takže třeba v těch lineárních tam. Teoreticky by žádné magnetické pole se nemuselo využívat. Ono pochopitelně v praxi je potřeba zase fokusovat. Jak jsem říkal, ten svazek musíme fokusovat, takže i tam se to magnetické pole využívá. Jinak pochopitelně můžeme rozdělit a rozdělují se tyhle ty urychlovače podle toho, jestli se jedná o urychlovače elektronů nebo urychlovače protonů a lehkých jontů a potom urychlovače těžkých jontů. Každý typ těchto těch urychlovačů má své specifika, které jsou třeba u těch elektronů dána hlavně tím, že ta rychlost těch elektronů je velice rychle blízká rychlosti světla. V podstatě na každém urychlovači, jako se pohybují tyhle elektrony rychlosti světla, a hned jsou hned relativistické a musí se musí se to brát v úvahu. No, takže teď si povíme o některých těch typech těch linárních urychlovačů. Takže první, který si ukážeme a který je tady zobrazen, ve dvou takových obrázcích a většinou jako ten lineární urychlovač bývá i třeba počáteční urychlovač nějakého systému těch obrovských urychlovačových komplexů, jako jsou třeba v tom CERNu nebo v GSI, takže tohle to jsou zrovna počáteční urychlovače takovýchhle systémů. No a tenhle ten typ těch vysokofrekvenčních urychlovačů, tak je tvořen urychlovací trubicí, která je která je tady. A tady je s řadou válcových elektrod, které jsou připojeny ke zdroji vysokofrekvenčního napětí. A vždycky to musí být tak, že když ta částice se tady dostane do téhle štěrbiny, tak to musí být, že když by tady byla kladná částice, tak tady k té záporní jako je přitahovaná, takže dostává urychlení. Tady ten náčrtek není úplně košer, tady je to možná trošku líp vidět, protože prostě správně by to mělo být tak, že každá ta elektroda je vždycky o kousíček delší. Protože pochopitelně, když my máme to vysokofrekvenční pole a ono má určitou frekvenci, tak do té štěrbiny ta částice, když je urychlená, se stále zvyšuje rychlost, tak pochopitelně se dostává, by se dostávala stále rychleji, kdyby ta délka byla stejná. Takže ta dráha, ta délka té elektrody musí být taková, aby vždycky do té štěrbiny se dostala za stejnou dobu. Jo? čili prostě, aby to vysokofrekvenční pole jako mělo stejnou frekvenci, takže by to bylo stále delší a delší, delší ta elektroda. Takže to jsou ty vysokofrekvenční lineární urychlovače. A tady se teď podíváme na urychlovače, které jsou podobné nebo v podstatě jsou paralelní typy k tomu Cockroft valtonenovu což jsou urychlovače, které vytvářejí elektrodu. Není tam žádné to vysokofrekvenční pole, ale v podstatě dostáváme elektrostatické pole, které v podstatě je vytvářeno tak, že tady máme pásový dopravník, který neustále nabíjí tady tuhle kruhovou kovovou elektrodu a ta se nabíjí na velmi vysoké napětí, napětí až miliony voltů. Jinak ty vandengrafy, jako maličký Van Graafy, jsou velice pěkný hračky, třeba i řekněme, do nějakých praktik středoškolských nebo podobně, protože je to takové vděčné, ono, když to vytvoří nějaký ten velký potenciál, tak si můžeme udělat takovouhle krásnou ozdobu na hlavě. Takže je to i takový jako pěkné zařízení a dokonce jsou komerčně prodávány jako pomůcky pro školy. Tady je původní Van den Graaf, který předvádí přímo fyzik, který objevil tenhle ten princip a předvádí to jinému velice známému fyzikovi Comptonovi. Takže to je jako takový jako pěkný, pěkný, archivní snímek. No, jinak ty Van den Graafy se můžou stavět i velice velký. Pochopitelně je to omezený tím, na jaký napětí to dokážeme nabít a jakou velikost dokážeme jako postavit. No, ale tady je teda obrovský urychlovač Van typu. Když se podíváte na tu postavičku tady, tak vidíte teda, jak to je obrovský zařízení. To je teda v Oakridge ve Spojených státech. A jsou teda speciální, které dokážou teda dát až jako 60 mega Tam je problém, že tam se to musí ještě dělat tak, že vlastně dvojité a spousta takových jiných vyšáhaností. Jinak ty Vandengrafy jsou jedny z nejčastěji používaných typů urychlovačů, které se dělají pro ty standardní užitkové urychlovače, které se v, třeba v elektronickém a materiálovém průmyslu využívají. Čili to je jako typ, který se využívá dodnes a využívá se velice dobře. A jsou firmy, které se specializují na výrobu těchhle z těch Vandegráfových urychlovačů. No a teď se dostaneme k těm kruhovým urychlovačům. Ty kruhové urychlovače jako první si tady ukážeme, nebo řekneme, zmíníme betatron, což byl speciální urychlovač elektronů. Ty elektrony byly drženy na dráze s konstantním poloměrem. A byly v podstatě elektromagnetickou indukci urychlovány. V tomhle tom případě, aby byly drženy na tom konstantním poloměru, tak muselo se měnit to magnetické pole. Ono muselo být stále větší, čím byla jakoby hmotnost těch nebo energie, kinetická energie těch a hybnost těch urychlovaných elektronů větší. Druhá věc je, že mohla být pořád stejná frekvence, protože prostě ty elektrony se pohybovaly pořád rychlostí světla. Tohle to právě byly takový speciální elektronové urychlovače. No, ty se velice často používají i v nynější době jako zdroje brzdného záření v technických a zase lékařských aplikacích. Brzdní záření je takové záření, které vzniká tím, že nějaká částice, která se musí pohybovat velice rychle, většinou teda jako nějaká relativistická částice, se dostane do nějakého magnetického pole, je bržděna, jestliže je bržděna, tak v tomhle okamžiku jako vyzařuje elektromagnetické záření, které se nazývá teda brzné záření, nebo se mu říká taky někdy cyklotronové záření, protože prostě je to záření, které se objevuje na těch cyklotronech. No a je to právě nejen v tom, když se mění velikost té rychlosti, ale je to také, když se mění, jako když se částice pohybuje po zrychlení a to znamená, že i když se mění jenom vektor té hymnosti, tak i v tomhle v tom okamžiku vyzařuje to cyklotronové záření, což potom, jak si za chvilinku povíme, je obrovský problém u těch velkých urychlovačů, protože tam potom ztrácíme hrozně moc energie díky vyzařování právě toho z toho typu záření. No ale na druhé straně můžeme to potom použít, tyhle ty urychlovače, jako velmi dobré zdroje velmi vysokoenergetického elektromagnetického záření, gamma záření, které se potom využít jak v těch aplikacích, tak řekněme v těch lékařských nebo technických aplikacích, tak třeba i ve výzkumu. Další takovým typem, který budeme velice často zmiňovat a který se hodně používá, tak je ten cyklotron. Tady tu animaci už jste viděli před chvilinkou, takže tady jenom takové připomenutí a my už jsme si řekli, jakým způsobem funguje. Čili máme elektrodu, vlastně takový dvě duanty, které tady jsou, no a která neustále, tady je zase vysokofrekvenční pole, které neustále se přepíná přesně tak, aby vždycky tady, pokud tu máme kladně nabitou částici, tak aby vždycky byla přitahována tím tou zápornou elektrodou. No a zároveň magnetické pole, které tady je, jako kolmo na e, směr pohybu té částice, tak aby nám zajistilo to, že se bude pohybovat po té spirálovité dráze. Potom jsou dva základní parametry, které určují, na jaké, na jaké vysoké energie může ten Cyklotron urychlí částice. Jeden parametr je jeho průměr, protože ten nám ukazuje, kolik těch cyklů tam může udělat, a pak intenzita toho magnetického pole. Protože čím je vyšší intenzita magnetického pole, tím ten poloměr roste pomalej, tím je menší a tím roste pomalej. Čili jestliže chceme co největší energie dosáhnout, co největších energií musíme mít co největší magnetické pole a co největší objem. Objem je potom ale problémem, protože u těchhle těch urychlovačů musíte vlastně mít ve vákuu celý tady tenhle ten obsah. A to může být někdy obrovský rozměr a to je potom velký problém, protože udělat vákuový systém tak, aby čím větší máte objem, pro který potřebujete vytvořit to vákuum, tím jsou to větší problémy. Jinak speciálním typem cyklotronu je takzvaný mikrotron který urychluje elektrony a tam on musí vzít v úvahu, zase ta frekvence se mění pořád stejně, čili musí být zajištěná frekvence a musí brát v úvahu tu relativistickou změnu hmotnosti. Takže tam to musí být nastavené speciálně tak, že jedno urychlení tam přidá vlastně tolik kinetické energie, která je rovná nějakému násobku té klidové energie. A v tomhle případě on se tam dostane v nějakých jako přes třeba dvě, čtyři tyhle ty frekvence na další, ale vždycky je správné nastavení těch elektrod a správné sfázování. Já se o tom zmiňuji, protože třeba jeden z těch mikrotronů vlastní náš ústav, i když on je v Praze a není v řeži, ale o tom se zmíním později. Takže třeba můžete i takovýhle mikrotron tady vidět. A zase docela často se používá mikrotron jako zdroj vysokoenergetických elektronů. Ty energie elektronů, které můžeme dosáhnout, tak je až 20 MeV a to je pro ty různé aplikace lékařské, technické, tak je to velice ideální číslo a velice postačující. Jestliže chceme opravdu ale získat co největší urychlovače, tak cesta přes nějaké ty lineární vandengráfy tak nevede. Jiná věc jsou ty lineární urychlovače, o těch se budeme bavit, ty jsou velice výhodné, a cesta pochopitelně přes cyklotrony taky nevede, protože tam ten objem by byl hrozně velký. Pokud my jsme omezeni tím, jaké třeba magnetické pole můžeme dostat, třeba pomocí těch supravodivých magnetů, ty dnešní nejlepší supravodivé magnety dávají pole okolo 9-10 Tesla, jo, což jako je velice silný pole, no ale prostě ten cyklotron i tak, jako bychom na ty... No, takové velké energie, které potřebujeme dosáhnout, tak bychom nemohli je dosáhnout. No, z tohoto titulu ty největší urychlovače, všechny jsou vlastně synchrotrony. Na druhé straně ty synchrotrony ve většině případů nefungují jako samostatně a vždycky musí mít nějaký předurychlovače, čili musí být nějaký systém, který umožní té částici dosáhnout určité rychlosti, která stačí k tomu, když se vstříkne, když se injektuje do toho synchrotronu, aby tam to začalo pracovat, protože v tomto případě se mění velikost toho magnetického pole, aby zůstal ten poloměr, poloměr toho synchrotronu, toho pohybu té částice stejný. Ta dráha té částice nebo dráha toho synchrotronu, tak jak jsem říkal, střídají se tam ty magnety a zároveň urychlovací elektrody a intenzita magnetického pole těch magnetů se musí měnit od nějakého menšího čísla k vyššímu, tak, aby to udržovalo neustále na té stejné dráze. Jsou dva typy synchrotronů. Jednak ten elektronový synchrotron, ten má velkou výhodu, protože ty elektrony mají okamžitě rychlost, která je rovnou rovná rychlosti světla a v tomhle v tom případě ta frekvence toho synchrotronu se nemusí měnit, protože máme neustále stejnou rychlost té částice. Jestliže pro protonový synchrotron nebo i pro ty synchrotrony, které urychlují nějaké těžší částice, těžký jonty, tak tahle ta rychlost se mění v širokém rozmezí, čili musíme měnit, musíme mít zařízení, které dokáže měnit tu frekvenci synchrotronu v poměrně velice široké škále. Ty synchrotrony, jak jsem říkal, to jsou největší urychlovače, jaké byly postaveny a jaké se stavějí. Průměry mají vlastně až k desítce kilometrů, jako jsme si ukazovali ten synchrotron v CERNu. Velice zajímavý byly třeba na začátku, museli by ty synchrotrony mít i velice velký průměr té urychlovací trubice. To bylo v době, kdy nebyla známá takzvaná silná fokusace, která by umožnila ten svazek hodně stlačit k sobě ta fokusace byla jenom slabá a průměr toho svazku byl v řádu desítek centimetrů až metrů, čili pochopitelně ten svazek musí být mimo ty stěny toho urychlovače, tak tam vlastně tohle je starý synchrofázotron, který byl v Dubně, byl postaven někdy v 50. letech a ten průměr tam je tak, že tam opravdu prošel i člověk. Jo? Že opravdu jako to bylo velký. Tam byl zase druhý problém, obrovský objem a tím pádem Problém s vakuem a vedlo to k obrovským problémům. Ten tam pořád stojí, já jsem si to dokonce si tam i vlezla a jako může se to prohlídnout. Jako dneska je teda už zavřený. Poslední experimenty byly asi před čtyřmi lety, my jsme tam dokonce nějaké aplikace dělali nějaký s, tím, s tímhle, s tím jsme tam dokonce nějaké experimenty měli. No a je to zařízení, které teď tam, teď tam stojí a teď se uvažuje, co s tím, Jestli z toho udělat muzeum anebo využít to železo, protože to železo to je starý železo, který ještě je před radioaktivními testy, a před, využilo se železo, které bylo vlastně váleční železo. A ještě před radioaktivními testy, takže je málo radioaktivní a tím, tím titulem je velice i svým způsobem cený. Takže tam je obrovské množství takového železa. Tak uvidíme, co s tím udělají. No, jinak tady jsou další takový, a to už jsou moderní urychlovače, takže vidíte, že ten průměr té trubice je poměrně jako malinký. Takže není tak velký, takže to je v řádu už takových desítek centimetrů a ten samotný svazek může být i u těch dobře v těch případech dobře sfokusovaných svazků, tak je v řádu milimetrů. Velice úzký svazek, což je výhodný zase v některých případech, je výhodný mít ty svazky širší. Pro některé aplikace, a třeba o nich potom budu mluvit. Takže teď si tady ukážeme takovou tabulku a přehled těch největších urychlovačů, které jsou nyní ve světě. Já jsem říkal, že podle toho, jaké částice se urychlují, můžeme ty urychlovače rozdělit vlastně do těch tří typů, jednak ty elektronové urychlovače, protonové urychlovače a těžkojontové. Tady u těch protonových a těch těžkojontových, tak v podstatě téměř všechny tyhle ty urychlovače tak jsou synchrotrony a vlastně tohle je teda v tom GSI Darmstadt, tam si ho několikrát ukážeme a budeme o něm mluvit. Tam to urychluje na dva gevy na nukleon, což znamená, že vlastně, jestliže jeden GeV má ten nukleon, tu klidovou energii, takže je to vlastně v takové té relativistické oblasti, čili srovnatelná kinetická energie s tou energií klidovou. Jestliže se přesuneme do toho ryku, což je momentálně největší urychlovač na tyhle těžké jonty, na těžké částice v Brookhavenu, tak tam je to stokrát větší, ale ty řekněme, energie, které jsou tam přístupné k tomu ohřátí té hmoty, jsou ještě daleko větší, protože tam se využívají takzvané vstřícné svazky. Čili srážíme dva svazky, které letí proti sobě, na rozdíl od toho GSI, kde v podstatě ten svazek naráží do toho terče. Já za chvilku se zmíním, v čem jsou ty vstřícné svazky výhodnější. Protonové urychlovače, které máme, tak jsou v podstatě čtyři a ten LHC v CERNu ve Švýcarsku, tak je vlastně ten urychlovač, který se teď staví, je ve výstavbě a ten bude mít teda těch 7000 GeV, čili bude vlastně o čtyři, téměř o čtyři řády, ta kinetická energie bude větší než ta klidová energie toho protonu. Čili i takové částice budeme moci produkovat. Já bych se jenom zmínil, že ten LHC bude moci urychlovat i těžké jonty až v podstatě do uranu, čili do těch nejtěžších jader, ale na teda nižší energie per nukleon, než je těch 7 tera elektronvoltů. No a elektronové urychlovače, tak ten LEP, to byl vlastně ten, v jehož místě se teď staví to LHC v CERNu a ten byl teda jako nej, nejenergičtější. Tam je zajímavá věc, protože v podstatě on, má, on dokázal urychlit na 92 GeV. Oni ke konci jeho práce se dokonce dostali ještě do vyšších energií, dali tam teda lepší magnety právě a dali tam víc těch urychlovacích elektrod a podařilo se to jako s efektivní tu práci, takže se dostali až ke stovce, se blížili přes stovku GeV. A v podstatě mají tam náznaky toho, že objevili Higgse. Jo, čili měli tam nějaké případy, ale statistika byla malá, takže to mohly být nějaký náhodné koincidence, protože toho Higgsa objevujeme na základě těch částic, na které se rozpadla. Tam může být pochopitelně nějaká náhodná koincidence mezi dvěma různými jinými rozpady a podobně. Takže mají náznaky a teď byla hrozně velká polemika, jestli ještě dva roky provozovat ten lab, anebo ho zavřít a začít stavět ten LHC. Nabrali by teda statistiku větší, mohli by třeba toho HIX se objevit, ale spozdil by se, o řekněme, o rok, o dva roky by se spozdil ten LHC. Tak nakonec se rozhodli, že to zavřou a že teda staví se ten LHC. No a to bylo jako něco pro Američany na tom Tevatronu. Tam je problém, že v tom Fermilabu já potom budu vysvětlovat, jako proč ty protonové urychlovače nejsou tak výhodní, třeba pro hledání, protože ten proton má strukturu a ta kinetická energie je rozdělena do různých částí a pro tu produkci části se využívá jenom nějaká malinká část. No. A oni v podstatě teď pracují na tom, že hledají toho Higgse. Tak se může stát, že když ho objeví, tak oni dostanou tu Nobelovu za Higgse. Jo, když by ho objevili tady na tom lepu, tak ho dostanou takhle. No a jestli ho ale nestihnou objevit, než se spustí ten LHC, tak zase to půjde do Evropy. Takže to je takový souboj mezi Amerikou a Evropou. Podobný souboj byl u T-kvarku a u toho T-kvarku to dopadlo přesně tak, že jako ten, ten Fermilab jako to těm Švýcarům jako, nebo Spojený Evropě to vyfouk. Takže to bylo jako takový docela průšik, protože oni prostě Naznačili, kde přesně to je, zjistili, jakou má hmotnost, ale prostě neprokázali ho. No a američané ho potom lehce objevili. Takže tady je taky taková soutěž, tak uvidíme, jestli ten LHC bude dostavěný včas, aby ten, ten fermilab jako převálcoval. Takže se dostaneme k té produkci částic. Proto, abychom produkovali co nejtěžší částice, tak potřebujeme dosáhnout těch nejvyšších energií. My jsme si ukázali ty různé synchrotrony, které tuhle tu energii umožňují dostat. A já jsem říkal, že to musí být většinou, nebo jsou to komplexy urychlovačů. A ty komplexy urychlovačů jsou složeny potom z toho, co už dobře známe, o čem jsme se zmiňovali. Na začátku musí být nějaký ty lineární urychlovače, buď teda ty vysokofrekvenční, anebo je tam nějaký ten Cockroft Waltonův urychlovač, který nám předurychlí tu částici, aby měla dostatečnou energii, když se dostane do takového toho menšího synchrotronu, aby ho mohla, aby mohla začít pracovat, aby měla dostatečnou rychlost na to, aby tam prostě i to nejnižší magnetické pole, které tam jde nastavit, aby dokázalo udržet, dát tu správnou dráhu. No a pak je systém několika těchto těch synchrotronů, které až nakonec Dostanete do toho hlavního, do toho, který umožňuje dosáhnout tu maximální energii. Čili je to systém, který neustále injektuje z jednoho urychlovače ty částice do dalšího a dalšího, až potom do toho největšího. A pochopitelně vždycky to musí být v cyklech. Čili ten svazek je vlastně rozdělený do takových porcí, které prostě musí projít ten celý cyklus toho urychlování. Protože vždycky ten protonový synchrotron musí mít vždycky ty částice s jednou energií. Nemůže to být jako v tom cyklotronu, kde v podstatě to urychluje od těch nejmenších až do ty největších podle toho, na kterým místě ty dráhy jsou, ale tady musí být neustále stejná energie, čili se to může jenom v takovýchhle porcích. A já jsem říkal, že je velice důležité využít těch střícných svazků. A proč je to důležité? Je to důležité z toho, že z klasické kinematiky, z toho, aby se zachoval zákon zachování energie a zákon zachování hybnosti, tak musí být, že jestliže máme teda v laboratorní soustavě ten pevný terč a do něho narazí svazek, tak se dá využít jenom část té energie, protože část zůstane neustále v pohybu toho těžiště. Ta se nemůže ztratit. Čili tahle ta kinetická energie je spojená s tím pohybem toho těžiště a nelze využít. Jestliže máme těžišťový systém, tam můžeme využít veškerou, ty částice, řekněme, teoreticky, jako kdyby se mohly v tomto té těžišťové soustavě zastavit. Čili můžou veškerá energie kinetická se využije na produkci částice. No a v tomto případě, jestliže máme pro příklad svazek s energií 450 GeV, u vstřícných svazků můžeme dostat částici, která má 900 GeV. U pevného terče je jenom 29. Jo, čili vidíte, že to je teda poměrně vodost, téměř dva řády. Jo, jeden a něco řádu. Tak, Tady bude pár obrázků z toho největšího urychlovače, který se staví, ten urychlovač LHC. To jsou ty magnety, a jsou to teda supravodivé magnety, čili tady vidíte, oni musí spojovat veškeré ty trubky, v některých v kterých se vede třeba to helium. Jo, vedou se tam veškerá elektronika, to vynutí a všechno tohle. Takže to musí být všechno propojené, celý ten systém, aby mohlo být uděláno to heliové hospodářství. Takže tady jsou ty jednotlivé magnety, které se pak musí propojit. Tohle je v nějakém tom testovací laboratoř nebo hangáru, ve kterém se testovali po té, co byly přivezeny z toho závodu, který je vyráběl. No a potom se spouštějí do té jámy a tady už se instalují v tomhle tunelu. Já jsem říkal, že pro urychlení můžeme urychlovat jedině nabité částice. Ovšem, my můžeme produkovat i částice, které jsou neutrální. A to tím způsobem, jak jsem říkal, urychlíme nabitou částici na velmi vysoké energie, práskneme s tím do terče a na tom terči se naprodukují ty částice, které jsou neutrální. My můžeme takhle produkovat nejen jako nabité částice, ale můžeme takhle produkovat i nabité částice, které jsou nějaké nové, nejsou to jenom ty elektrony, protony, nějaké těžší jádra, ale nějaké částice, které jsou třeba i krátkožijící, ale za tu dobu, co žijí, tak je můžeme ty sekundární částice zase pomocí magnetického pole sfokusovat, vytřídit z nich ty, které mají stejnou energii a můžeme je dále urychlit. Jo, čili můžeme dostat urychlovač, který urychluje takzvané sekundární svazky, radioaktivní svazky a Můžeme urychlovat i částice, které normálně se v přírodě nevyskytují, které se zase pomocí urychlovače vyrobíme. No a ty neutrální částice, z nich jsou zajímavá ta neutrina, který právě pro dnešní době je jako velice takový aktuální a velice zajímavý efekt oscilací neutrin. A jestliže chceme studovat oscilace neutrin, tak potřebujeme je poslat někam na co největší vzdálenost a zkoumat, jestli se část z nich nepřeměnila na jiný typ neutrin. Takže třeba existují teď dva experimenty. Jeden je v Japonsku, kde teda na urychlovači v Keku se produkují neutrina a do vzdálenosti asi 300 kilometrů se posílají do toho známého detektoru Super Kamiokande, který jako objevil vlastně taky oscilace těch. Spolu objevil oscilace neutrin jako ze, ze, sluníčka, změnu neutrin ze sluníčka a z kosmického záření. A teď vlastně se podařilo pozorovat i ty oscilace právě které probíhají u těch neutrin, které jsou uměle produkované pomocí toho urychlovače. Tam můžeme produkovat i mionové neutrina, které třeba na sluníčku vznikat nemůžou. Takovou důležitou charakteristikou, jenom tak pro studenty, která definuje nebo eh, hodnotí nebo ukazuje kvalitu urychlovače, je jednak dosažená energie a jednak takzvaná dosažená luminozita, která charakterizuje, jaká je intenzita svazku toho urychlovače. Čili to je počet těch částic na centimetr čtvereční a na sekundu. Dneska maximální hodnoty jsou, myslím, že jsou vyšší 10 na 34, 30, 30 na 35 na centimetr čtvereční a na sekundu. Že nejsou jenom těch 10 na 33. No a jak do budoucna? Jak se dostat dál, než třeba k těm sedmi tevům? No tam nastává několik problémů. U těch urychlovačů elektronů, tak máme obrovský problém s tím brzným zářením. No a to brzné záření nám prostě, čím je vyšší rychlost té částice, tím jsou větší ztráty tím zářením. No a ty v určitém okamžiku, ty ztráty jsou stejně vysoké jako to, co dokážeme pumpovat pomocí toho urychlovače do toho. Čili veškeré ty kruhové urychlovače elektronů, tak v podstatě mají limitu, která je dána tímhle s tím těmi radiačními ztrátami. V těch linárních to není. Jo, protože prostě oni nemají to zrychlení při tom pohybu kruhovým, oni se jenom urychlují dopředu a tam prostě ty ztráty nejsou tak velký. Čili můžeme to řešit tím, že se vrátíme k tím lineárním elektronovým strojům, anebo můžeme přejít od těch elektronů k mionům. To jsou těžší varianty těch elektronů, což je vlastně částice, která je podobná elektronu byly by to svazky sekundárních částic, protože se musí naprodukovat, ale dostatečně dlouho žijí na to, aby se dali urychlovat. Čili jsou úvahy, že by se dělali mionové, urychlovače mionů. A jsou úvahy a dokonce velice vážné, a už se dělají studie, že třeba potom LHC, až se dostaví, protože ta laboratoř v CERNu nechce skončit ten LHC, sice teď bude dostaven 2008 a předpokládá se, že 10, 15, 10 let bude v podstatě tohle, ale v průběhu těch deseti let je třeba už připravit tu cestu pro nějaký větší urychlovač, tak se plánuje, že by se postavil ten elektronový lineární urychlovač, který by se nazýval Klik, a ten by urychloval na tři tevy. Vy teď řeknete, ano, ty to ale míň než ten LHC. Ale já jsem říkal, že vlastně v to, u toho protonu je ta kinetická energie rozdělena vlastně do kvarků, které jsou jako v takovém tom vákuu tam. Takže ty kvarky, které jsou takový ty valenční, ty, ze kterých 3 ze tří je složený proton, tak nesou jenom třetinu té kinetické energie. Navíc ta částice je produkovaná při srážce jednoho kvarku na druhý kvark. Čili to je zase třetina, třetina dolů. Čili tím se dostaneme z těch sedmi tevů, vlastně děleno třemi a děleno třemi, pořád níž, čili to je asi těch 700 gigaelektronvoltů. A u toho elektronu, protože elektron je vlastně bodová částice z našeho pohledu, tak vlastně tam se veškerá ta energie promění v tu jednu částici, čili tam bychom se dostali vlastně zase o ten sice necelý, ale téměř o řád dál. A mimo to, tam je ještě výhoda, že ty procesy jsou čistší. Jedna částice se sráží s jednou, ten proton je strašně komplikovaný systém. No. Druhá věc jsou další úvahy o tom, že by se stavěl větší LHC, nebo že by se zvětšil. V tomhle případě by se to dalo dosáhnout vyššími magnetickými poli, abychom na tom stejném poloměru udrželi ty částice i pro vyšší energie, anebo bychom museli zvětšit rozměry. Obvody až, řekněme, stovky kilometrů. Jsou plány, že by byl takový ten very large hadron collider, čili něco takového pokračování LHC, kde v podstatě bychom dostali pořád víc, ale v tomhle tom případě se uvažuje už v podstatě o průměrech, které jsou. No a to je kopat takhle velký metro, to je, to je problémy normálně, to vidíme v Praze. No a teď to kopat pro nějaký urychlovač. Takže všechny tyhle ty LHC a všechny tyhle ty uh, opravdu velký urychlovače jsou vlastně podzemí. Takže to jako není, není žádná stranda, je to poměrně drahý. No jinak, to, že to lze, že se můžeme dostat k velice vysokým energiím, tak vidíme v přírodě. Protože my známe, že kosmické záření, které je v přírodě, tak v tomhle jsou částice, které ty současné. Jo, a tady, tady, jsem to, tady jsem sice to převedl jako z mevu na TEVy, ale nezměnil jsem značku. Jo? Čili tady ta energie má být 10 na 8 tevů a ty urychlovače jsou do 10 tevů, čili to je v podstatě o 6 řádu, ještě se dostáváme. Tajíž. Já jsem to měl původně v Mevek, ale tady jsem to chtěla, aby to bylo k těm tebem. A tady mi musíte věřit, že jsem to takhle viděl. O kosmickém záření jsem se tu zmiňoval, protože jsem minule mluvil o radiaci v kosmickém prostoru a tam jsem ukazoval ty energie, takže opravdu tady by mělo být 10 na 8 tebu. Čili v podstatě o sedm řádů. My tam vidíme částice urychlené o sedm řádů na vyšší energie, než my můžeme na těch urychlovačích dosáhnout. Problém je, že to je strašně malá hustota těch částic. Ale vidíme, že tam jsou procesy, které umožňují jako takovéhle urychlení. Čili uměle bychom to měli taky dokázat. Problém je, že tam buď to je teda v nějakých takových vysokoenergetických, jako třeba při srážkách dvou neutronových věc, nebo prostě kde se uvolňuje obrovské množství energie v nitrech galaxie, nějaký ty velice aktivní jádra galaxie. Druhá věc je, nebo je to na ma magnetické pole, ale na velmi velké vzdálenosti jo, čili velmi dlouho. Jo. Čili dokonce jsou úvahy o tom, že by se mohly stavět nějaké urychlovače, které by byly teda v, buď třeba na měsíci, abychom nemuseli stavět to metro, ale někde na povrchu bychom něco takového postavili, a nebo bychom mohli postavit i přímo ve vesmíru, kde teda bychom to, jako v tom vesmírném prostoru, jak je to v té přírodě, ale my bychom tomu dávali větší urychlení, vyšší ty elektrická a magnetická pole, ale zase přece jenom na nějaký takový větší rozměry. Takže e, i takové úvahy jsou, ale řekl bych, to je jako poměrně velice a velice vzdálená budoucnost. A zdá se, že řekněme takový ten posun, abychom se dostali o několik řádů dál, tak bude potřebovat úplně nové myšlenky, úplně nové, nové ideje, které zatím na skladě nejsou a které, na které se čeká, co jsou tady študáci a uh, žáci, tak řekněme, to jsou oni, kteří by nakonec tyhle ty principy měli vymyslet a uvést do praxe. No, já jsem řekl, že od těch částicových se dostáváme k urychlovačům těch těžkých jontů, takže tady jenom takový příklad. Zase je to úplně to samé, ten komplex. Napřed lineární urychlovač, z toho lineárního urychlovače to jde do nějakého toho uh, synchrotronu, pak ještě, když chceme třeba tu energii nějak vyladit, chceme si udržet ty částice na delší dobu, abychom je třeba mohli zkoumat, tak se to dá do takového akumulačního prstence, abychom si ho nahromadili. No a prostě můžeme s tím pracovat a potom, jako se ty částice, které si nahromadíme nebo si připravíme tady, tak se posílají k jednotlivým experimentům. Tady je příklad takového experimentu. My si podíváme, tohle je v tom GSI, tam jsem říkal, to je těch asi dva GeV na nukleon. A tady máme příklad toho největšího urychlovače, to je RHIC Brookhavenu. A zase tady máme lineární urychlovač na začátek, používá se buď velký Vandengraf, to je Vandengraf, a tady je ten lineární vysokofrekvenční pro urychlování protonu, ten Vandengraf pro urychlování jontu. Potom se to injektuje do Dvou takových přípravných synchrotronů, které vlastně jeden z nich máte ukázány tady. A pak už to jde na těch experimentech. A tady vidíme, jak ta strážka dopadne. Tady asi 4 tisíce, několik tisíc částic, které se při té strážce produkují. Jinak, jak to probíhá, si můžeme ukázat na tyhle tý animaci. Takže vidíte tady předurychlovače, z toho vandengráfu nebo vysokofrekvenčního, to jde tady do těchto těch synchrotronů, kde se to vždycky urychlí na. Vyšší energie. Tady se ten svazek musí rozdělit, protože se využívají ty vstřícné svazky, rozdělí se do dvou prstenců. No a v místě k těch experimentů dojde ke srážkám a ty experimenty můžou zkoumat ty srážky, ke kterým tam dochází. Tak, já už to stopnu, abychom se nezdržovali, protože to nám ještě ukáže jenom ten poslední, poslední experiment, ale o tom až třeba někdy podrobněji, co tam zkoumají, někdy jindy když se budeme bavit o tomhle tématu. No a podíváme se na využití urychlovačů. Já jsem se zmiňoval, že existuje víc než 10 tisíc. V roce 94 bylo 10 tisíc. Okolo 10 000 urychlovačů. Z toho je méně než tisíc výzkumných a zbytek, čili těch 9 tisíc, jsou opravdu aplikace, hlavně v medicíně, ozařování produkce radiofarmák a v průmyslu implantace jontů, čili ta úprava těch materiálů, příprava elektrosoučástek, elektromateriálu a modifikace povrchu. Čili tady je takové pracoviště pro nějaký takový ten nanotechnologický výzkum a produkci nových materiálů, kde využívají 1,7 megaelektron, čili poměrně velice malou energii, jonty a používají ten Vandengraaf v podobě jako toho tandetromu. No a tady je takové ozařovací pracoviště, Protonu, kde se v podstatě využívají protony k likvidaci rakovinných nádorů. Takže já o těch aplikacích maličko řeknu víc. Jestliže je to v té medicíně, tak jsou dvě možnosti. Jedna teda, že se využívá urychlovač k produkci radiofarmak, které v daném případě diagnostických radioizotopů, které se využívají ke zkoumání funkce orgánu, ke zkoumání, kde jsou nádory. A to tím, že vlastně ten radioaktivní prvek se vnese do nějaké molekuly a je to molekula, kterou třeba některé orgány řekněme, využívají. Třeba když se to dá do glukózy, která je nositelem energie, tak v tomto případě ty části, které pracují nejvíc v člověku, tak ti tu glukózu přitahují a v podstatě ta glukóza jde do těchto těch míst, takže tam se soustředí ta radioaktivita a můžeme potom z toho zjistit, jako oskenovat, kde to je. V rakoviných nádorech, v rakoviné buňky jsou ty buňky, které pracují nejvíc a prostě i ty glukózy berou nejvíc. Takže tím se může ohodnotit, jaký je ten nádor. Tady je třeba rozdíl mezi srdcem zasaženým infarktem a srdcem jako zdravým, takže zase hned můžeme poznat, kde jsou ty problematické oblasti, kde se ty živiny nedostanou a kde teda je to postižené, postižené místo, kde je třeba to napravit. Jinak velice zajímavým diagnostickým radiofarmakem jsou radiofarmaka, která jsou beta plus radioaktivní a produkují pozitron, což je antihmotná částice k elektronu. Při anhilaci, která probíhá v klidu, vzniknou dvě gamma kvanta, která z čisté kinematiky letí do opačných směrů. A můžeme z toho, když změříme dobu, za kterou letí k tomu detektoru, a z toho směru můžeme zjistit přesně místo, odkud vyletěli. Čili my si můžeme udělat 3D, náhled toho, toho, orgánu v těle, čili je to perfektní, perfektní zařízení, dělá se tím tomografie, 3D v obrázky a opravdu se hodně využívá. Takže třeba tyhle ty radiofarmaka se produkují třeba i u nás v ústavu, protože prostě je to velice důležité pro nemocnice a v týdnu asi dvakrát, třikrát za týden se do nemocnic dopravují. Čili je to velice dobré tomuhle tomu Zařízení, které to využívá, tak se říká pozitronová emisní tomografie. Tady je zařízení, kde jsou ty detektory, které dokážou tohleto změřit. A tady je takový produkční cyklotron, který je standardně vyráběn pro nemocnice a třeba u nás i třeba nemocnice na Bulovce má takovýhle produkční, nebo nemá tenhle, ale má taky produkční urychlovač na tohleto. Druhou možností je ozařování rakoviných nádorů. K tomu jsou velice vhodné těžké jonty, kde se využívá závislost ionizačních strád na energii nabité částice. Tam je taková věc, když ta částice se velice rychle pohybuje, tak prostě v té tkání ona ztrácí málo energie. Ty ionizační ztráty jsou malé. Čili i deponuje do toho materiálu málo energie. Jakmile ta rychlost klesne pod nějakou hodnotu, najednou začne velice rychle ztrácet energii. Čili ona se jakoby velice rychle zastaví a v tom místě toho zastavení deponuje veškerou tu kinetickou energii. Což je fantastické, protože to, kam doletí a kde se zastaví, je přesně dáno energii částice. V jaké hloubce deponuje tu energii, můžeme ovlivnit tou energii. Magnetickým polem to můžeme vychylovat a můžeme vlastně oskenovat ten prostor a můžeme vlastně udělat takovou 3D chirurgii tímhle s tím svazkem a v podstatě bojovat s tím nádorem a zničit ho. To je velice užitečné při léčbě nebo boji z nádory na mozku. A třeba to GSI v Darmštatu, o kterém jsem mluvil, kde je ten urychlovač, který produkuje ty až velmi těžké jonty, ale k tomu se používají teda lehčí jonty, tak tenhle ten se využívá k testování a v podstatě v posledních asi deseti letech tam vozařovali desítky osob a protože jsou to většinou rakoviné nádory na mozku, tak jsou velice často u mladých lidí a nemetastázují. Takže tam byly velice úspěšně právě děti vyléčeny z tohohle, z toho a prostě velice úspěšně se to velice osvědčilo. A na základě toho se staví zařízení v Heidelbergu, kde bude několik těchto z těch ozařovacích pracovišť a už specializovaný na tohle. Jako bude tam několik urychlovačů. Tady je jenom vidět, jakým způsobem se provádí ta depozice. Tady oni to pochopitelně dělali na takových testovacích modelech. A tam je ještě velká výhoda, že když my urychlíme a budeme používat radioaktivní jádra, které jsou beta radioaktivní, tak zároveň můžeme dělat v průběhu toho ozařování tu pozitronovou emisní tomografii. Což je fantastický, protože my zároveň vidíme, jestli opravdu neděláme nějakou chybu, jestli ozařujeme přesně to místo, které chceme ozařovat. Čili ty zařízení jsou velice dobrá, velice dobře to funguje. Tady to je, jak to vypadá v tom GSI v Darmštatu. A tady je pracoviště, kde by bylo v podstatě tři až čtyři tyhle ty pracoviště, tady tohle to jsou speciální gantry, tady, aby mohli vlastně objíždět toho pacienta, jo, aby nemusel se Tady je problém, že ten pacient se vlastně musí nějak jako natočit tak, aby to bylo v pořádku. Tady vlastně se natáčí ten urychlovač nebo ten vývod toho svazku, takže pro toho pacienta je to daleko pohodlnější a lepší. A jak říkám, jako bylo to velice úspěšný a má to dokonce zavedenou kolonku v té pojišťovací statistice, takže má to ocenění jako i finanční a je to normální standardní metoda v té německé, řekněme, v tom na tom německém, v tom německém pojišťovenském systému. Čili teď se dostáváme od té biologie a medicíny k materiálovým výzkumu. Já jsem řekl, že velice často se používá ta jontová implantace, která nám umožňuje vlastně dělat to, co potřebujeme pro nanotechnologii. V nanotechnologiích potřebujeme třeba dělat takové tlouštky, které se rovnají já nevím, dvou, třem atomovým vrstvám. No a to nejde udělat jinak, než vlastně tím zařízením, které tam vlastně nastřílí ty atomy, ty tři vrstvy atomů. A prostě tohle je možný právě jenom nějakými těmi iontovými urychlovači. Takže třeba ty systémy, které budou mít tu největší hustotu eh, transistoru, čili ty systémy, které nám umožní ještě dál jít třeba v té eh, elektronice a řekněme, v těch počítačových věcech ještě na menší a menší větší a větší hustotu, elektronických prvků, tak jsou právě skryty jako v těchto v těch nanotechnologiích a ty nástroje pro nanotechnologii tak vlastně musí být tyhle urychlovače. Můžou se tím upravovat povrchy. To je důležité, hodně se to používá pro biomedicínu. Povrchy, které se potom dávají třeba kloubní protézy, jako jejich povrchy se dají takhle upravovat. No, další možností je teda, že se urychlovače používají jako zdroje neutronů. My si o tom využití těch neutronů povíme o trošičku dál, ale ty neutrony zase k opracování povrchu, ke zkoumání povrchu. Jo? A tam se využívá toho, že když dáme terč z velmi těžkých jader, tak ty protony, které tam narazí a jsou relativistické, tak v podstatě to jádro roztříští a to jádro má velké množství neutronů. Takže se produkuje velké množství neutronů. Daleko větší hustota třeba, než je možná v reaktorech. Jo, čili právě když chceme mít velké hustoty neutronů, tak potřebujeme jako mít ty urychlovačové zdroje, kde se využívá těch tříštivých reakcí, které tříští atomové jádra. No a jako zdroje, já už jsem se zmiňoval toho synchrotronového záření, o tom jsem mluvil, a to je taky zase velice užitečné při zkoumání materiálu, ale zároveň i k těm aplikacím, které nám upravují materiály. Tohle to byly dvě možnosti, v kterých se urychlovače uplatňují už teď. Teď se zmíním o dvou možnostech, kde by se mohly uplatňovat v budoucnu. Velkým problémem je jaderný odpad, který nám vadí, při tom, abychom mohli řekněme pokračovat anebo i třeba rozšířit využití jaderné energetiky. A potřebujeme vyřešit nějakým způsobem, co s tím materiálem, který se produkuje v těch klasických reaktorech, částečně se tady likvidovat v těch rychlých reaktorech ale velice dobrým systémem pro to, aby byl urychlovačem řízený jaderný transmutor. Čím je dána ta výhoda? Ta je právě v tom, že v těch tříštivých reakcích můžeme produkovat velké hustoty neutronů. A proto, abychom přeměnili hodně jader a přeměnili je efektivně a rychle, tak potřebujeme tu velkou hustotu. Oni se přeměňují i v tom normálním reaktoru. A v tom normálním reaktoru musí být ta hustota přesně daná, protože tam je ta řetězová reakce a jakmile bychom měli vyšší, tak tak máme bombu. To nejde. Ono se to pořád musí držet na té hustotě, která je přesně definovaná, přesně dána, nemůže být vyšší. A ta hustota je taková, že většina těch izotopů jako se nepřeměňuje efektivně. To by muselo být tisíce, tisíce let. No a tím, že my do toho reaktoru vlastně umístíme terč, na který budou dopadat z urychlovače protony urychlené na relativistické energie, při tříštění tam produkujeme obrovské množství neutronů, velkou hustotu neutronů. Ty neutrony jdou do toho reaktoru, který bude mít nižší, bude podkritický, jak se říká, tak prostě mu dodáme velké množství neutronů a ty neutrony budou přeměňovat ty hlavně transurany, které tam vznikly, anebo ty štěpné produkty. Při přeměně těch transuranů tak vlastně dojde k tomu, že se zase dojde ke štěpením, čili k produkci energii. Takže vlastně ten systém bude nejen likvidovat ty radioaktivní prvky, které nám škodí, ale zároveň bude i produkovat energii. Čili bude to fungovat jako takový speciální typ jaderného reaktoru. Jeho obrovská výhoda je to, že je tam velmi vysoká hustota neutronů, efektivní transmutace, čili můžeme dosáhnout toho, že nakonec toho jaderného odpadu bude velice málo. On nějaký bude, nějaký zbude, protože některé ty prvky se velice těžko přeměňují. To ani tyhle ty systémy na to nestačí. Ale hlavně se tam veškeré ty transurany přemění. Čili v jednom zařízení se nebude muset ten jaderný odpad s těmi transurany posílat někam pryč a to je z hlediska třeba nebezpečí toho teroristického a podobně, tak každá přeprava znamená určitý riziko, tak se to nebude muset přepravovat. Bude to systém, který pracuje v podkritickém režimu, čili tam nemůže nastat žádná havárie. Jestliže nastane havárie, urychlovač se zastaví a prostě celý systém zhasne, nemůže tam dojít k nějakým problémům. No a produkují se neutrony ve širokém rozmezí. Čili jak by to fungovalo? Byl by tady lineární urychlovač protonů na velmi vysoké energie, byl by tady terč kde by se produkovalo velké množství těch neutronů, no a ty by štěpily a přeměňovali izotopy, které tam byly z toho paliva, čili do toho systému by se dodávalo to vyhořelé palivo, které by bylo z klasických reaktorů a tam by teda většina z něho se přeměnila, využilo by se to pro výrobu energie a jenom velmi malá část by potom se musela dát do nějakého toho úložiště nebo podobně. Čím by se to opravdu velice, to by bylo o několik řádů, by se zmenšil objem teda toho jaderného odpadu ten systém by byl teda, jak jsem říkal, to by byl lineární urychlovač na 1,5 GeV a tady by byl v podstatě něco podobného, jako je klasický reaktor a zároveň pochopitelně část energie by putovala na práci toho urychlovače a větší část by potom šla do sítě jako klasická jaderná elektrárna. A jsou spočítány navrhy třeba pro spojené státy, kolik by těch transmutorů bylo potřeba, aby prostě to pokrylo ty klasické reaktory, které tam jsou. Čili ty studie na to jsou a je to taková docela zajímavá možnost. Druhá věc je, že proto potřebujeme znalosti, protože tam se vyskytují neutrony a produkují neutrony s daleko vyššími energiemi a ty my nemáme vošahaný. Takže je třeba to všechno vošát, protože takový systém, když se postaví, tak musí se postavit velký, nejde udělat malinký a tím pádem i drahej. A když by se postavil špatně, tak prostě jsou to vyhozené peníze. Takže proto se staví testovací zařízení, kde jako se testují nebo se budou testovat tyhle ty, nebo testují tyhle ty možnosti, testují se chování těch neutronů a řekněme, na těchhle těch studiích se podílíme s PhD študákama, děláme některé experimenty v Dubně, které jsou spojeny právě s touhletou problematikou. Poslední, taková to už je pro hodně dalekou budoucnost, tak kdyby třeba došlo k tomu, že bychom začali cestovat těmi fotonovými raketami do nějakého toho vzdálenějšího hvězdního okolí, tak budeme potřebovat antihmotu. No a ta antihmota lze ji vyrobit a vyrábí se taky na urychlovačích. A druhá věc, co je třeba řešit, tak je třeba řešit, jakým způsobem tu antihmotu budeme akumulovat a střádat. No a pro tohle, aby se opravdu efektivně vyráběla, tak musíme mít urychlovače s velmi vysokou intenzitou svazku, což je podobné jako pro ty tříštivy, pro ty předchozí aplikace. A řekněme, museli bychom najít cesty výroby jako co nejefektivnější. Jak říkám, momentálně se vyrábí asi v řádu za celý rok všechny urychlovače, které produkují nějakou antihmotu, tak vyrábějí něco v řádu mikrogramů což je jako hrozně málo. A nestačilo by to ani na nějaký takový lety. Já, když jsem tu povídal o využití jaderných zdrojů, tak jsem říkal, že dnešní množství by stačilo jedině jako na takový, když by to bylo společně s těmi nějakými termojadernými zdroji. Ale zase asi se současnými technologiemi, když by se postavil speciální urychlovač na tom, tak si myslím na takový ten jeden let, by to stačilo, když bychom rok to produkovali. Ale musel by se vyřešit, jakým způsobem to akumulovat, udržet, jakým způsobem, no spousta problémů. Takže je to opravdu ta vzdálená budoucnost. A teď ještě nakonec, na závěr, protože už povídám poměrně hodně dlouho, tak abych vás zase nezdržoval dlouho, tak bude jenom takových pár obrázků z těch urychlovačů, který ve světě jsou a aby to nebylo tak, že takový to povídání já a urychlovač, já a moře a podobně, tak tam radši sebe strkat nebudu. Tak jsem tam strčil teda jednoho svého slovinského PhD studenta. Takže tohle to je nuklotron v tom SUV, Tohle to je klasický, zase klasický supravodivý urychlovač. Tady tohle to je fázotron, zase v Dubně, zase v Rusku. A ten je zajímavý z toho, že to je vlastně ten fázotron něco podobného jako cyklotron, čili to je největší nádoba, ve které je vákuum, jo? čili vůbec největší urychlovač, který byl postavený s tím, že opravdu je největší objem té místnosti, kde je vákuum. Jinak pochopitelně na řízení těch urychlovačů je třeba strašná spousta elektroniky. Takže to je taky takové jedno pracoviště, to se řídí teda, to je nařízení experimentu a zároveň teda toho koncového vývodu toho svazku, čili to není jako přímo urychlovače. No a co je zajímavé, tak často, když budete chodit kolem těch urychlovačů, tak se setkáte, že tam uvidíte jakoby sedět třeba na střeše, která je nad urychlovačem, nebo okolo toho urychlovače, tady takovýhle koule, kterým se říká Bonerovi koule, a jsou to speciální detektory na neutrony. Protože ty urychlovače tím, jak ta radioaktivita naráží do těch stěn, jako, protože ty stěny okolo jsou z, betonu, tak tam je velké množství, protože protony velice lehce předávají energii neutronům a velice je mnoho, jako produkuje se velké množství neutronů. Takže ty vlastně hlídají, jestli ta situace s tím neutronovým polem okolo není nějaká problematická, nějaká kritická. a Prostě jsou napojeny třeba na nějaký hlásič, a když by byl nějaký problém, tak začnou kvíkat. Tady je potom taková ukázka zase z jednoho urychlovače, zase příklad takového supravodivého urychlovače, který je teda protonový urychlovač Agor, který je v Greningenu. Je to jeden z těch menších urychlovačů, urychluje protony na 200 MeV. I v tom základním výzkumu neznamená, že jako když chcete dělat zajímavý výzkum, že musíte mít nějaký ten urychlovač jenom na velmi vysoké energie. Protože třeba právě pro tu astrofyziku jsou zajímavé některé typy reakcí, které nastávají v mezihvězdním prostoru nebo ve hvězdách. A to potřebujeme zase právě nízké energie, protože tam jsou velice nízké energie a máme jako strašnou spoustu procesů, které je třeba zkoumat a potřebujeme k tomu radioaktivní svazky s nižšími energiemi. A k tomu jsou výhodné takové menší urychlovače, které se můžou dovolit i menší univerzity, takže to třeba je ta holandská univerzita nebo pracoviště, které je spojeno s univerzitou v Greningenu v Nizozemí. No, tady jsou jako takový. Když máte ten jontový zdroj a potom se musí ten svazek vyvést a injektovat do nějakého toho lineárního předurychlovače, tak tohle jsou ty. Ty zařízení, které to injektují, čili ta trubice, tak vidíte, že to vytváří takové docela fotogenické, fotogenické struktury. Tady potom to je takové jenom, jak to vypadá, protože ta práce na tom, když se dělá experiment v pomoci urychlovače, tak z velké části je to čekání na svazek. Protože pochopitelně ono to není úplně jednoduché, úplně legrace vyvést svazek a připravit ho přesně tak, jako sfokusovat ho kam je potřeba a většinou to poměrně dlouho trvá. Takže je to, je to dost často čekání, takže tady slované čekají na svazek v JZ Darmstadt, protože tohle je náš slovenský kolega, tady jsou kluci od nás a tohle to byl Polák a tohle je Rus. Jo. Takže to je jako slované, slované v GSI. No, tohle je takový experimentální sestava, tohle to byl docela zajímavý typ detektoru, protože většinou, pokud se postaví experiment, tak se postaví na tom příslušném urychlovači a tam sedí. A vlastně, protože tam je několik různých experimentů, tak dvakrát za rok třeba dostane svazek. I když třeba v tom GSI, tam jsou některé ty urychlovače, dokážou dělat takový finty, že v podstatě vždycky pouštějí. Jeden impuls pouště jednomu experimentu, druhý druhýmu a takhle to střídají. Dokonce jsou schopní střídat částice jako během v rámci nějakého sekundového cyklu. Pravdu, některé jsou teda velice vymakaný a je to, řekněme, efektivnější využití. Ale tenhle ten experiment, ten spektrometr fotonovej, tak ten byl jako zajímavý, že se dál vždycky poskládat. Tohle to se poskládalo, složilo do beden, odvezlo na jiný urychlovač a postupně pracoval na sedmi urychlovačí. Takže když jsem se jako k tomu nachomej, že jsem na něm dělal, tak jsem takhle vystřídal asi pět různých pracovišť jako urychlovačových, takže to je jako docela zajímavé a z toho z tohohle, z toho pohledu je to zajímavější, než třeba sedět jenom na jednu. No, tady abych teda ukázal opravdu já a něco, tak tady, tady jsem ve skupině, která pracovala teda s tímhle s tím zařízením a to je právě třeba z toho GSA, takže jenom vidíte, jak, jak, jak vypadá část teda skupiny, nejsou to úplně všichni. Tak, no a teď, když jsem mluvil o tom světě, tak přece jenom, jako i když dneska není problém se dostat celkem kamkoliv, takže říkám, když budete mít cestu do Ženevy, tak není vůbec žádný problém si domluvit jako návštěvu cenu, ani to nemusíte dopředu, protože oni pochopitelně v rámci toho public relation, tak tam mají speciální pracoviště, které se zabývá, rádi tam každýho uvítají, každýho provedou, takže to není žádný problém. Místní dopravou se tam dostanete a určitě to stojí za to. No ale přece jenom česká pracoviště jsou blíž, takže je docela dobré vědět, kde teda se vyskytují urychlovače u nás. Takže já jsem už na začátku říkal, že největší počet urychlovačů, nejvíce a největší z nich jsou u nás v Ústavu jaderné fyziky Akademie v Řeži, čili kousíček od Prahy, asi 14 km od Prahy. A jsou tam teda čtyři urychlovače. Takhle. Nejsou tam. to, to trošku je zavádějící, protože tam je jeden cyklický urychlovač a dva lineární a ten druhý cyklický, ten mikrotron, tak ten máme na pracovišti v Praze. On původně patřil FFI, ale oni ho teď předali nám, takže to je takový předsunutý pracoviště, které je v Praze. No, ale v tom našem ústavu tak je teda ten cyklotron, který umožňuje urychlovat protony a lehká jádra, alfa částice až po energie, řekně, v řádu 25 megaelektronvoltů. A pak jsou tam dva lineární, to je starý Van den Graf, to je tady, tady je teda, jak vypadá ten cyklotron, tady je vlastně to magnetické pole, jako vytváří magnety, které vytváří magnetické pole, tam ty duanty a tam to, tam to běhá, tak jak jste viděli na, tom, na té animaci. Tady tohle to je vlastně šéf toho, cyklotronového oddělení Honza Šturza. No a tady vidíte vývod toho svazku. On, tam jsou další vývody, které vedou potom do speciálních experimentálních pracovišť a tady to se hlavně využívá při produkci radiofarmak, protože hodně se využívá tenhle cenu rychlovač pro produkci radiofarmak, ale dělají se tam spoustu i třeba, já jsem tady, když jsem mluvil o té radiaci ve vesmíru, tak jsem říkal, že je třeba testovat elektroniku, jestli vydrží té kosmické prostředí. A třeba právě na tomhle tom cyklotronu jsme testovali pro kolegy z Ústavu fyziky a atmosféry čidla, které posílají do vesmíru na sondách, na které vlastně připravují ve spolupráci s Rusy. Takže je možný provádět i takovýhle testy tam. Takže tohle je ten starý Van de Graf a druhý lineární urychlovač je nový ten starý Van den Graaf i ten nový se vlastně využívají hlavně pro materiálové studie, čili pro výzkum materiálu a naše oddělení, které se zabývá tímhle s tím, tak právě využívá ten starý Van den Graaf A teď dostali nový Tandetrom a o tom, jak ten Tandetrom byl instalovaný, tak tady mám pár obrázků, abyste viděli, jak to, jak to probíhalo. Ona to bylo docela zajímavý, protože tady je teda zevnitř a vždycky první věc, na kterou se zeptá, jako když tam přijde exkurze, tak se povídá, povídá, pak jako se člověk řekne, no a máte nějaké dotazy, dlouho ticho, a pak se někdo ozve, no a jak jste to dostali dovnitř? Protože vrata jsou tam malý, nic tohle. Takže tady je vidět, jak se to dostalo dovnitř. Tady bylo část té stěny nebyla dodělaná a pomocí těch jeřábů se to tam zasunulo a byl to docela pro tu firmu, která to dělala, tak to byla docela docela záhul, nebyla to žádná, žádná legrace. Takže tady už je instalovaný, jinak já jsem říkal, tohle je standardní typ, ta firma, která ho vyrábí, myslím, že je to holandská firma, ale teď za, za, to neberte mě úplně za slovo. A jak jsem říkal, ta vyrábí přibližně asi dva, tři kusy ročně a Většinou to opravdu i třeba to testování trvá několik měsíců, takže tam bylo několik měsíců ty lidi od té firmy, než to teda rozchodili, než to fungovalo. Jinak ten urychlovač urychluje jenom na poměrně malé energie, čili v řádu takových 5-6 megaelektronvoltů, což je vlastně přibližně takový energie, jako jsou ty částice, které jsou z radioaktivního rozpadu, ale pochopitelně on dostane velmi vysoký intenzity a zároveň jako je stejná energie, jo? čili dostane monochromatický svazek. A pro ty aplikace pro výzkum materiálu, tak to je ideální, jako ideální, ideální možnosti a jsou tam obrovské možnosti pro to. A zatím je jeden ten svazek, ale plánuje se tady udělat několik experimentálních tras ve kterých se bude provádět výzkum. Takže když přijedete k nám do ústavu, tak si můžete tyhle ty všechny tři pracoviště prohlédnout, jak ten cyklotron, tak řekněme ten starý Van Vandengraf, který pořád se ještě využívá. Hlavně teď, když spustili ten tandetron, tak potřebují ty své metodiky přenést jedno na druhý a vokalibrovat a prostě zkontrolovat, jestli jim to funguje podobně všechno a pracují obě tyhle. Cty a oni pořád říkají, jako, že by docela rádi provozovali v oba, ale já si myslím, že jim na to nebudou stačit lidi. To je jako problém spíš jako z tohohle z toho, z toho hlediska, protože možností by bylo víc, ale prostě asi těch pracovníků na to stačit nebude. Ale je to velice velice zajímavé a interaktivní výzkum a pokud tam přijdete někdy na exkurzi, tak se dovíte zajímavé věci. Takže na závěr bych velice rychle schrnul to, co jsem tady povídal a co si myslím, že byste si z té přednášky mohli odnést. Při hledání toho, abychom získali nějaké nové částice nebo získali částice s velmi vysokou energií, které by nám umožnili něco dělat s tím atomovým jádrem, tak jak tam Kokroft křičel při tom, když to objevil a začal běhat po té ulici. Já jsem tam napsal, že on to tak, ale ono se říká, že, že se to říká. Jo, takže berte to tak z rezervou, ono je to otázka, jestli opravdu ten Archimedes běhal po ulici a křičel Heuréka, ale prostě už je to zažitý i u toho Kokrofta, i u toho Archimeda. No, ten urychlovač funguje jen pro nabité částice. My můžeme pochopitelně produkovat i ty částice jako nenabité, ale jenom pomocí jako srážky s terčíkem a prostě takovýmhle způsobem. Skládá se ze zdroje částic urychlovacího systému, elektrické pole urychluje, vedení částice magnetickým polem a ty dodatečné takové obslužné servisní systémy, jako je vákuový systém, který musí zajistit vákuum pro pohyb té částice, kriogení systém, který zařídí to chlazení magnetů a celého systému, protože velký problém je třeba ohřívání toho terče. Jestliže máme velkou intenzitu toho svazku, tak tam je obrovské množství tepla. Takže třeba velký problém u těch jaderných transmutorů, které budou využívat u rychlovače, tak je, jakým způsobem ochladit ten terč tak tam se uvažuje, že to bude z tekutého olova, že se to bude chladit. Zároveň budeme chladit teda to olovo, když tam bude tekutý. Nebude ten terčík pevný, ale bude to tekutý olovo, které tam bude cirkulovat. No. Máme teda několik typů rychlovačů podle dráhy, podle toho, jaká je tvar dráhy, tak máme linární, to jsou ty vicekofekvenční, van den Grafů, to je i ten kokrov baltonenův. Potom máme cyklické, cyklotron, Synchrotron, to jsou ty největší, které dosahují nejvyšší energie. Pokud chceme produkovat stále těžší částice, chceme se používat hlouběji do struktury hmoty, chceme získávat stále hustější a teplejší jadernou hmotu, tak potřebujeme stále vyšší energie u těch urychlovačů. Což bývá problém a budoucnost je pravděpodobně v lineárních urychlovačích nebo. V nějakých systémech, které budou teda daleko větší, můžeme zvýšit magnetické pole, ale ty supravodivé magnety. No. Žádný velký skok se zatím nevidí, ale zároveň chci říct, že je možný, protože prostě ve vesmíru takovéhle věci fungují. To jsem tady naznačoval, čili ta inspirace z přírody je i tady možná. Jinak urychlovače jsou velmi užitečná zařízení. V současné době se využívají. Pro výzkum a výrobu materiálu. Je to ten nástroj, který nám pomůže dělat tu nanotechnologii. My jsme měli teda velice nedávno, a tak vlastně minulý týden byl na návštěvě na technice, protože česká technika pražská bude slavit 300. výročí, tak si pozvali. Nositele Nobelovy ceny právě za fyziku z roku 1998, a tento dostal za nanotechnologie, takže právě povídal o těch nanotechnologiích a povídal o tom, jakým způsobem nakonec by bylo možné jako na stromech, v uvozovkách na stromech, pěstovat počítače, propojení jako v těch biotechnologických. Prostě aby takovou samoorganizaci v jedné buňce, my máme informaci o celém člověku a jestliže tu buňku odstartujeme, tak sice to trvá několik let, ale vyroste celý člověk. Jo? Nebo ono to netrvá několik let, ten přelbrdík úplně ze vším všudy tak je velice brzo, poměrně relativně. A když by se nám to podařilo pro, ne pro ty biologické organismy, ale udělat to pro ty elektronické systémy, že by se nám z nějakého takového jednoho nanotechnologického systému, což ta buňka už je v podstatě její části, už jsou na ty, ta dezoxyribonukleová kyselina, to je vlastně nanosystém, tak kdyby se nám podařilo udělat nanosystém pro. Tyhle ty elektronické věci, které by prostě takovou samoorganizačně, že by se to nevyrábělo, ale že by se to samo produkovalo. Tak to je by byla opravdu fantazia. Řekněme pro přípravu těch materiálů, který nepatří k tomu, ale pro přípravu téhle té cesty a pro jiné nan nanotechnologický využití, tak můžeme právě využívat i ty urychlovače. Doufám, že ta přednáška bude na webu. Další využití je v té medicíně, ať už kozařování nádoru, tak řekněme, k tomu, abychom dokázali dělat diagnostiku na velmi dobrý úrovni, na perfektní úrovni. A v budoucnu by snad se mohlo využívat jako ty urychlovače v těch urychlovačem řízených transmutacích jaderného odpadu. A někdy v takové vzdálené budoucnosti k tomu, co by mohlo zajímat ty lidi, kteří se chcou dostat do toho vesmíru a řekněme, uvažují o té kosmické budoucnosti lidstva a to teda výrobě antihmoty, kterou budeme potřebovat k tomu, abychom se dostali dál do vesmíru. No a v Česku tím je zároveň jako taková ta poz pozvánka Pozvánka k nám do ústavu, se můžete na urychlovače přijít, podívat do ústavu jaderné fyziky Akademie věd a každá exkurze je tam vítána. Pochopitelně i školy tam můžou přijet. Tam je jediný problém, že mládež, od, řekněme 15, musí mít v občanku. Jo. Jinak, teď, jak je týden vědy, tak bude den otevřených dveří a minulý rok to bylo dokonce tak, že dokonce k reaktoru měli z toho SUJBU, což je ten státní ústav pro jadernou bezpečnost, tak si vyžádali nebo dostali speciální povolení a dokonce i děti pouštěli k reaktoru, což třeba využil můj synátor malinký, teda malinký, má 12 roku noha, už není malý, ale že se podíval teda k reaktoru, ale, a takže neslibuju, že je to teď, to ani nevím. Letos zase, to je vlastně v listopadu, je ten týden vědy, tak na webovských stránkách určitě a pokud když tak napište mě a já vám napíšu přesný den a pokud byste měli v té době cestu do Prahy, tak se můžete přijít podívat. A pokud byste někdy, jako jak říkám, pokud jsou tady profesoři fyziky ze středních škol, tak klidně, když si objednají nebo si můžou objednat exkurzi jak na urychlovače, tak na reaktory, které tam jsou. Takže to je, proto je standardní postupy a není, není problém to zařídit, takže když se můžete obrátit i na mě. Takže já vám děkuji za pozornost a třeba se u nějakého toho urychlovače u nás tam uvidíme.